Bořek Stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořkova tetička. Dobré ráno. Dobré. Ale Týno. Dobré ráno, je čas vstávat. Jo, už je ráno, juhu. Co budem dnes dělat? Na dnešek nemáme nic v plánu. Mohli bychom si zajet třeba na výlet. Výlet? Bezvaná pap. Můžeme jít taky. Samozřejmě, Julčo. Ale nejdřív to tu trochu poklidíme. Tak na co čekáme? Válcuju a rovnám. Haló, Bořkovo stavebnictví, tady Týna. Týno, díky bohu, tady je pan Lopatka z muzea. Zdravím, pane Lopatko, co se děje? Já, no, stala se mi malá nehoda. Pro pána. Je mi to líto, ale výlet musí počkat. Máme v muzeu naléhavou práci. No nic, žádný strach. Třeba to půjde rychle a na ten výlet pojedeme později. Tak na co čekáme? Já na nic nečekám, jsem připravená. Dobře, budeme potřebovat maltu, nějaké měděné trubky a elektrický kabel. Julčo, ty bys měla namíchat maltu. Jupi! Béďo a Maxi, vezmete tam ty trubky a kabel. Jo! No jasně, Týno! Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No snad. Božku, honem, honem, pojďte dál. Výstava doby bronzové má být otevřena už zítra, je to úplná pohroma. Žádný strach, pane Lopatko, my to opravíme. Chtěl jsem pověsit na stěnu tenhle vzácný štít a... A prorazil jste hřebíkem trubku na horkou vodu? Bohužel, a pak zhasnulo i světlo. Víte, ta voda nejspíš způsobila elektrický zkrat. A vytekla i na podlahu. Yeah. To ani nemluvím o té omítce, podívejte. Nebojte se, pane Lopatko, my to dáme do pořádku. Děkuji vám, Božku. Mám pro vás poštu, pane Lopat. O, pro pána Jeminko, no tohle, co se to stalo? Pan Lopatka měl malou nehodu. Zatloukl hřebík přímo do vodovodního potrubí. Ale my to dáme hned do pořádku. I pro vás, Božku, mám poštu. Můžu vám ji předat taky. Omlouvám se. To je v pohodě, pane Lopatko. Nic se nestalo. Pro pánička, měli bychom to vytřít. Ach, chudák pan Lopatka. To snad ne. Co se děje, Božku, špatné zprávy? Milý synovče, příští úterý budu mít kolem vás cestu. Přesně v půl páté postav na lahodný šálek čaje s láskou tetička Marta. A úterý je zrovna dnes. Je tam napsáno Marta, že jo? M, A, R, pak je to skvrna. Jak se to namočilo. Ale vypadá to jako Marta, ano. Pro pána. No ne. Tohle mi bude trvat věčnost. Co se děje? Ale... Jenže přijede na návštěvu teta Marta. A jestli se mi to tu nepodaří do půl páté pěkně uklidit, dostanu vyhubováno. Vyhubováno? To snad ne. Radši se do toho dáme. Nejdřív začneme u dílny. To snad není... je to jako živé! Pomoc! To je nadělení. Tohle se mi nemůže podařit do půl páté uklidit. Já mám nápad, Bosku. My uklidíme dvorek a ty se dej zatím převléknout. Díky, Rolíku. Radši vyzvednu z čistírny svůj nejlepší oblek. A je to.
Vodovodní trubka je opravená. Můžeme otevřít hlavní uzávěr vody. Zajímalo by mě, jak to jde Božkovi. Mě taky. Musíme si pospíšit. Teta Marta tady bude každou chvíli. Luďo, co to provádíš? Já se snažím uklidit. No tohle. Dávej pozor. Jej. To je hrozné, teď je Malta všude. Omlouvám se. Je mináčku. Takový nepořádek, tohle nemůžeme stihnout uklidit. Pomoc. Co pak se tu děje? Snažíme se pomoct Božkovi uklízet. Jenže děláme ještě větší nepořádek. Ale z toho si nic nedělejte. Je tu jen trochu zmatek. To dáme hned do pořádku. Pomůžete nám? Samozřejmě. Válcuju a rovnám. Přijela jsem trochu dřív, víte? A tak mám spoustu času vám pomoct. A uklízení, to je pro mě velká zábava. Tak do toho. To je určitě teta Marta. To ne! Tak, teď už mi zbývá jen postavit vodu na čaj a převléknout se. Je to zase jako nové. Mockrát vám děkuji za namáhavou práci. Jsem rád, že otevřeme, jak bylo v plánu. Není zač, pane Lopatko. Honem, Julčo, tady jsme skončili. Jasně, Týno. Pro pánička, zapomněl jsem na ten dopis. Týno, tohle je pro Božka. Nevadí, tak mu ho zanesu sám. 4 hodiny. Za půl hodinky bude teta tady. Doufejme, že to kamarádi uklidili. Teda... to je nádhera. Výborně, Parto. Vypadá to tady překrásně. Ale nebyli jsme na to sami. Pomohla nám teta Marta. Je opravdu moc hodná. Teta Marta? Chcete říct, že už je tady? Neví někdo náhodou, kde je konvice na čaj? Ale... to není hlas tety Marty. Ahoj, drahoušku. Doufám, že vám to nevadí, ale po tom všem uklízení jsem potřebovala šálek čaje. Nevadí, ale vy nejste. Vy nejste teta Marta. Jú, ty ses ale napracoval, Božku. Zdravím, vy jste určitě teta Marta. Ne, drahoušku, já se nejmenuju Marta. Božku? Zdá se, že jsem si omylem vzal váš dopis. Tak ho nesu já. Teto Marie, co pak ty tady děláš? Ale Jiříku, ty jsi zapomnětlivka. Poslala jsem ti přece dopis, že přijedu. Nejspíš se ti to vykouřilo z hlavy. Ne, já měl jsem totiž dopis. Aha, myslím, že vím, kam se ten dopis zatoulal. Není to náhodou tenhle? Ano. Ale kde se u vás vzal? Nejspíš se nám popletli v muzeu. Omlouvám se. Počkejte. Pokud byl tento dopis od tety Marie, znamená to, že moje teta Marta nepřijede. Moc se omlouvám, ale nemám doma nic nakoupeno. Kdybych věděl, že přijedeš, koupil bych něco dobrého. Nedělej si starosti, Jiříku. Mám nápad. Dneska jsme chtěli jet na výlet. A jak to tak vypadá, práci v muzeu máme hotovou, takže na výlet můžeme. V košíku je jídla pro všechny dost. Co kdybyste jela vy i Jiří s námi? Jistě, mohli bychom vám takhle poděkovat za pomoc. To by bylo velice příjemné, že, Jiříku? Ano, velmi rádi. Paráda! Jedeme na výlet! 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 Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.